Hezký dobrý podvečer, vážené dámy a vážení pánové, milí přátelé. Dovolte mi prosím, abych vás jménem Výboru dobré vůle nadace Olgy Havlové a Městské knihovny v Praze co nejsrdečně přivítal na dnešní speciální online přednášce v rámci cyklu Zdraví a životní styl. Moje jméno je Martin Churavý, budu moderátorem dnešního povídání a jak možná sami uznáte, příjmení Churavý je poměrně příznačné na debatu o zdraví a životním stylu. Já jsem nesmírně rád, že pozvání do dnešní debaty přijal přední tuzemský imunolog profesor Vojtěch Tón, který působí mimo jiné na Masarykově univerzitě v Brně. A pan profesor se v dnešní přednášce, která bude přibližně 45 minut dlouhá, na úvod zaměří jak na samotné onemocnění COVID-19, tak i na aktuální situaci v očkování. Prostor bude i pro vaše dotazy, které můžete klást prostřednictvím komentářů na našem YouTube kanálu či prostřednictvím e-mailu na adrese vzdělávání@bdv.cz. Konec dnešního povídání jsme si stanovili pracovně na přibližně 18 hodin a 10 minut. Ovšem ještě předtím, než předám slovo panu profesorovi, bych velmi rád požádal o úvodní proslov ředitelku Výboru dobré vůle nadace Olgy Havlové, paní Moniku Granha. Dobré odpoledne. Já bych vás chtěla jménem Výboru dobré vůle nadace Olgy Havlové přivítat na naši letošní první přednášce z cyklu Zdraví a životní styl. Tento cyklus pořádáme už od roku 2014 společně s Městskou knihovnou v Praze, které tímto děkuji za dlouholetou spolupráci. Taky bych chtěla moc poděkovat panu profesoru Tónovi, že si našel čas v tomto nesmírně obtížném období a věnuje nám právě této přednášce. S panem profesorem spolupracujeme léta, protože je absolventem našeho mezinárodního vzdělávacího programu pro lékaře, který probíhá v Rakousku, takže jsme moc rádi, že jeho znalosti jsme mohli využít i v této problematice, a to onemocnění nebo očkování související s covidem, která samozřejmě trápí nás dnes úplně všechny. Takže už nebudu zdržovat, předávám slovo a věřím, že tato přednáška bude pro nás, pro všechny přínosem a že také bude to dalším dílkem v mozaice k zastavení pandemie. Dobré dopoledne, a teda odpoledne, dámy a pánové. My se podíváme dneska na onemocnění COVID-19 a také na otázku aktuálního očkování, tak, abychom pochopili veškeré principy, které s tím jsou spojené a mohli také zodpovědět i otázky, které mohou takto k celému tématu vzniknout. Pojďme se tedy podívat na to nejzákladnější. Oč se jedná? Co onemocnění způsobuje? To jsou ty otázky, na které se snažíme najít odpovědi. Některé z nich už máme a některé z nich nás pak vedou k tomu, jakým způsobem se k celé problematice, k celé infekci a potažmo také k celému onemocnění, které takto vzniká, to je COVID-19, máme postavit. To, co to způsobuje, je odborně nazýváno etiologií. A my máme naprostou jistotu, oč se zde jedná. Jedná se o nový typ koronaviru, který dostal označení SARS-CoV-2 virus. Když se podíváme dále, jakým způsobem tento SARS-CoV-2 virus působí na náš organismus, zjišťujeme zásadní skutečnost, že se jedná o infekci, se kterou se setkáváme převážně na našich sliznicích. Ty jsou bariérou vůči vnějšímu prostředí, vůči té expozici, odborně to nazýváme opět expozom, a v rámci expozomu ona virová expozice konkrétním koronavirem, SARS-CoV-2 virem, který patří k novým lidským koronavirům. Když si tu otázku klademe potom dál, k čemu to vede, logický následek jsou, jaké jsou důsledky této infekce.
A zde se dostáváme zase k tomu odbornému, co nazýváme patogenezí. To je ale také to, čemu bráníme v rámci celého našeho fyziologického procesu rozvoje imunitní obranné reakce, ale současně také možností, které jsou preventivní a které mohou být také léčebné. A toto všechno si rozebereme s porozuměním věci, jak jsme si řekli, oč se zde jedná, a tím pádem také, jak můžeme k celému problému přistoupit tak, abychom ho dokázali řešit s tím úspěchem, který je kýžený, a to takovým způsobem, abychom zabraňovali maximálně těžkým postižením, které pak souvisí bohužel také s úmrtími. Zde na tomto snímku, čistě schematicky, máme v té levé části znázorněno, že rozumíme celým věcem až na buněčné i molekulární úrovni a je to v podstatě buněčná a molekulární úroveň toho, jak nám funguje imunitní systém. A vysvětlím vám to ještě v těch dalších snímcích naprosto konkrétně zřetelně tak, aby to bylo pochopitelné. Současně však máme zde uprostřed a potom vpravo ve svém zvětšení orgán, který je nejvíce postižen, a to jsou plíce, čili dýchací cesty a plíce jako takové, které zajišťují přenos kyslíku z toho vnějšího prostředí do prostředí našeho organismu tím, že ho předávají do cévního řečiště, kapilár, tak, aby mohl tento kyslík zásobovat orgány našeho těla. A zde je ta zásadní skutečnost. My zde na úrovni plicních sklípků, a to je ta pravá část našeho obrázku, a schematicky ten plicní sklípek je ve zvětšení znázorněn právě zde barevně i s tou bariérou slizniční a buněčnou, zajišťujeme právě přesun těchto plynů do cévního řečiště, které také mají svou bariéru, mají svou výstelku cévní, to jsou buňky, které odborně nazýváme endotelové buňky. A když se podíváme na věc ještě dále, my zjišťujeme, že u tohoto onemocnění, které začíná jako infekční onemocnění SARS-CoV-2 virem, se v rámci patogeneze, to znamená rozvoje toho patologického procesu, dostáváme do situace rozvoje zánětu na úrovni poruchy oné výstelky cévních kapilár, tedy tohoto endotelu, a porucha toho endotelu je tedy endotelová dysfunkce. Něco, co zde nám nefunguje, a to právě na úrovni buněčné, protože tyto buňky se dostávají skutečně pod stresovou situaci onoho buněčného stresu, kdy se nám v konečném důsledku uvolňují faktory krevního srážení a spouští se nám kaskáda krevního srážení, která může vést k rychlému úmrtí na úrovni vytvoření v metku, neboli embolu, embolizaci, ať již to je do plic, a to je smrtelné, nebo do mozku, to je iktus, to je mrtvice, a to je smrtelné, nebo také do cévního zásobení koronárních tepen srdce, a to je infarkt myokardu, a to je smrtelné. Čili zde najednou máme situaci, kdy ne přímo ten virus jako infekční agens, vyvolavatel celého procesu infekce, ale poinfekční mechanismy vedou k tomu, že dochází k destrukci našeho organismu a fakticky k porušení funkce i včetně toho krevního srážení a možností vzniku těchto infarktů, embolizací na úrovni těch jednotlivých životně důležitých orgánů, což už ale znamená, že se nejedná pouze o infekci danou virem, ale fakticky rozvojem stavu, který je poinfekční, postvirový jako takový, a zde se uplatňují tyto mechanismy, které už pak jsou na tom viru jako takovém nezávislé. A to je potom také klíčem k tomu, jakým způsobem máme mít na zřeteli naši prevenci a současně jakým způsobem máme mít možnost ovlivnění také léčbou. Když se podíváme na ten dýchací trakt ještě dále, v tom americkém jednoduchém typu v podstatě vyjádření, dochází ke změnám na té plíci, které se v uvozovkách nazývají, a to i v odborné literatuře, jako popcornová plíce, což po medicínské stránce úplně zcela odborně znamená obliterující bronchiolitídu,
tedy stav, který ale také vidíme u jiných typů v podstatě rozvoje patologického procesu, jako jsou stavy po transplantacích, a víme, jak ho máme léčit. Na to málo kdo si vzpomněl nebo uvedl to do praxe v rámci celé situace jako takové, kterou zde máme na začátku infekční, ale bronchiolitis obliterans, neboli ta obliterující bronchiolitída, má své léčení a to je imunosupresivní léčba, to znamená potlačení funkce imunitního systému, která pak může vést k záchraně života toho člověka. A tady se dostáváme do zcela paradoxní situace. Na začátku máme onemocnění, které je infekční, a my v té jeho fázi už rozvoje onemocnění, které pak dostalo ten název COVID-19, musíme paradoxně nastoupit z léky, které ten imunitní systém tlumí, z imunosupresivy. A tyto mohou toho člověka zachránit. Budeme to sledovat ještě v tom dalším. Když si ty plíce zvětšíme a ukážeme ty mechanismy, teďka pro to naše porozumění, i když nejsme odborníci třeba v té dané problematice medicíny jako takové, tak chápeme, že jsme zde se dostali díky preciznímu studiu celé věci od toho viru jako virové částice jako takové, to je schematicky ten nový koronavirus označovaný jako SARS-CoV-2, k interakcím, které jsou molekulární na úrovni buněčné a vstupu viru do buněk našeho těla, to je ten takzvaný spike protein a jeho receptor, který je AC2 receptorem, a tento pak umožňuje, aby ten virus se dostal do našeho organismu, mohl se v podstatě v tom organismu množit a tím pádem vlastně vyvolávat onen patogenetický proces, který jsem vám zde už naznačil, který potom po té molekulární stránce vede k poruše výstelky i na úrovni právě těch cévních kapilár, to je ten endotel, to jsou ty buňky, které zde jsou takto znázorněné, jak vám ukazují tou šipkou v rámci té cévy, a takto pak může docházet k rozvoji poruchy krevního srážení, protože ta krev nám v těch cévách normálně koluje. To je pak ta otázka, kdy my můžeme a musíme, a to fakticky okamžitě na začátku rozvoje celého procesu, zasáhnout antitrombotickou léčbou a tímto způsobem máme prevenci u toho pacienta, aby on nepřicházel do té náhlé smrti, která může být takto způsobená. A když modulujeme celý ten zánět imunomodulační léčbou, tak vlastně kombinujeme celý komplex terapie a už i z léky, které máme v současné době k dispozici, nejsme vůbec bezmocní proti tomuto onemocnění jako takovému. A to je velmi podstatná zpráva pro to, jak se chovat. Ten správný přístup není čekat, až se onemocnění rozvine do těžké podoby, ale nenechat ho vůbec do té podoby rozvinout a tímto způsobem zachránit život toho pacienta, toho člověka, který je takto infikován, a současně zachránit ale také kvalitu života, aby nedocházelo k fibrotizujícím, to znamená k procesům, které vedou k postižení celé té tkáně jako takové, včetně tkáně plicní, ale i ostatních orgánů, aby ona nebyla v konečném důsledku po té infekci nefunkční. My tedy můžeme shrnout, že onemocnění COVID-19 má onu formu, nebo může mít tu formu plicní, což je ta obliterující bronchiolitída, chcete-li popcornová plíce, ale také máme zde tu koagulopatii, či to je otázka těch cév a poruchy krevního srážení, ale postižené poté, co vlastně ta sliznice tím zánětem je natolik poškozená, že ten virus se může dostávat a šířit v celém organismu, tak můžeme mít postižené i další orgány, jako je gastrointestinální trakt, to znamená trávicí systém, srdce, centrální nervový systém, to je mozek, ledviny a další. A je to ve své podstatě zánětlivé imunitní onemocnění s rozvojem těch dalších patogenetických mechanismů, které s imunitním systémem zde takto úzce souvisí. Když se podíváme, znova už opakujeme a dáváme si věci dohromady, na onen vstup infekce je to slizniční cestou. A to je další velmi podstatný prvek, který jsem zdůraznil od samého začátku. Máme zde situaci takovou, že již ty sliznice, jakožto bariéra proti vnějšímu prostředí, jsou chráněny naším imunitním systémem,
který je s těmi sliznicemi asociovaný. My hovoříme o se sliznicemi asociovaným lymfatickým systémem, z té angličtiny je to MALT, Mucosa Associated Lymphatic Tissue, čili to je pojem, který zde je skutečností a který zajišťuje obranu všech našich sliznic, našeho organismu vůči vnějšímu prostředí. A jak jsme si řekli, tyto mají pak ty své podjednotky. U dýchacích cest jsou to se sliznicemi asociované vlastně lymfatické tkáně v rámci toho bronchiálního kmene. Čili to je ten BALT, z bronchy asociovaný lymfatický systém, lymfatická tkáň. A takto to dostává ty své mezinárodní názvy, které jsou odvozené a spojené s tím anglickým výrazem onou zkratkou. Když se podíváme tedy na to, co jsme si už teďka mohli říct, tak ten začátek neboli induktivní fáze celé infekce probíhá na sliznicích, ale také ta konečná fáze v podstatě toho, zda zvládneme onu infekci nebo ne, probíhá opět na sliznicích, čili my máme onu induktivní, ale také tu efektorovou fázi naší imunitní obrany v rámci imunitní odpovědi svázanou se sliznicemi, tedy také s tím obranným systémem, který je s nimi asociovaný, s tím MALT, nebo chcete-li u těch bronchů BALT. A ta slizniční imunita, a to je to podstatné, může také vést k rozvoji imunitní obrany na úrovni celého našeho organismu. Zde hovoříme o takzvané systémové imunitní odpovědi, kterou pak můžeme měřit také ze séra krve, či z vyšetření krevního, které můžeme vlastně získat odběrem krve z žíly u toho daného konkrétního člověka. Neboť ten imunitní systém slizniční může vést i k systémové, a tedy v konečném důsledku při vyšetření sérové, tvorbě protilátek, které takto můžeme nalézt a pokud máme kvalitní testy v laboratoři vyšetřit. To je potom to podstatné k tomu, jak se máme chovat a můžeme chovat při vyhodnocení celé situace, pakliže postupujeme odborně, a to se znalostí věci a s respektem k imunitní obraně a k imunitnímu systému jakožto celku, který chrání na úrovni našich bariér vůči vnějšímu prostředí, kde ty sliznice jsou vlastně tou největší plochou, včetně té rané plochy, možností infekce jako takové, infekce dýchacími cestami u SARS-CoV-2 viru jako příklad, ale tyto mohou vést i k rozvoji systémové imunitní odpovědi, takže můžeme vyšetřit dokonce i protilátkovou odpověď v séru tak, že vyšetříme krev toho daného člověka. A když se podíváme na vakcíny, to je otázka možné prevence. A zde se dostáváme s rozvojem posledního období do situace, kdy se dostávají i do použití u člověka zcela nové typy vakcín, které byly vlastně použité vůbec poprvé v rámci i této infekce takto plošně na celém světě. A hovoříme o vakcínách, které přenášejí genetickou informaci pro danou část toho viru, který pak ale může vyvolat onu obranou imunitní reakci tak, abychom byli připraveni na infekci tím virem zavčas preventivně aktivně. A to jsou ty geneticky vlastně zajištěné nebo nukleovými kyselinami zajištěné moderní typy vakcín, ať již to jsou vakcíny vektorové, kde se využívá adenovirový vektor jakožto v podstatě možný nosič a zajišťující vstup do buňky našeho organismu právě ten nukleové kyseliny jako takové, v tomto případě desoxyribonukleové kyseliny, a nebo můžeme použít vakcíny, kde máme v podstatě obalenou takzvanou messenger RNA, čili ribonukleovou kyselinu, která pak umožní přepis přímo z té ribonukleové kyseliny jakožto informace do proteinu, který je zde takto kódován. A my využíváme v současné době v těch vakcínách, které jsou v Evropě schválené, právě informaci genetickou pro ten takzvaný S-protein, to je opět zkrátka z té angličtiny, spike protein, tedy ten povrchový protein na povrchu toho viru, který interaguje s tím receptorem na buňkách našeho organismu, aby se vůbec mohl ten virus do té buňky dostat. Když tento necháme v podstatě vytvořit naším organismem jakožto látku, na kterou může imunitní systém dopředu reagovat, mohou se vytvořit také buňky, paměťové buňky,
mohou být vlastně takto předchystány přímo pro celkovou obranou reakci, také efektorové buňky a současně s nimi ruku v ruce jdoucí nejenom ta buněčná, ale i protilátková imunita a my můžeme získávat komplex specifické imunitní reakce vyvolaný vakcinací na úrovni buněčné imunity i protilátkové imunity, a to specifické, to znamená přímo namířené proti tomu viru. Když se podíváme na vakcíny, které jsme používali fakticky v té dřívější době a které používáme také dodnes i u jiných typů, ať již virových nebo bakteriálních onemocnění, tak jsme je mohli rozlišovat na vakcíny takzvané živé a neživé. Ty neživé byly vakcíny dané daným proteinem, takže ta daná látka v podstatě neměla možnost replikace v našem organismu a to je pro organismus bezpečné, ale přitom ten protein může vyvolat patřičnou imunitní reakci, která pak vede k obraně proti tomu danému, buď virovému nebo bakteriálnímu nebezpečí. Jestliže máme vakcíny živé, tak ty jsou u bakterií takzvané oslabené a ty bakterie se jsou schopny dělit. Podobně může být také oslabená virová částice a i tato je schopna se dělit. A ten rozdíl mezi živými a neživými vakcínami je zásadní v tom, že ty živé vakcíny mají velmi dobrou schopnost navozovat jak buněčnou, tak protilátkovou imunitu, zatímco ty neživé spíše navozují zejména tu protilátkovou imunitu. Ty živé vakcíny jsou ale replikace schopné a mohou být tady nebezpečné třeba u lidí, kteří mají poruchu imunitního systému ve smyslu nedostatečnosti a musíme zde být opatrní, protože tam je podat nesmíme, neboť by vyvolali onemocnění místo ochrany u toho člověka. Když se podíváme ale zpátky na ty moderní vakcíny zde označené jako vektorové nebo mRNA, to znamená ty geneticky připravené a nachystané jakožto genetická informace, v našem případě toho viru jako takového, tak získáváme informaci, kterou podáváme do svalu toho pacienta, jak vidíte na tomto snímku, který jsem už teďka tady nachystal, kdy právě tato informace se dostává do nitra naší buňky a ta teprve si vytváří tu danou část toho viru a je rozpoznávána naším imunitním systémem, jak máme schematicky znázorněno v té pravé části a nemusíme jít teďka do detailu, ale ten princip vám právě chci ukázat a říct, že zde může náš imunitní systém reagovat na právě takto vytvořené proteiny, jak buněčnou, tak protilátkovou odpovědí. To znamená, že tyto moderní vakcíny jsou vakcínami, které vyvolávají imunitní odpověď, jako kdyby se jednalo o vakcíny živé, přestože zde žádný replikace schopný mikroorganismus anebo částice virová vůbec zde není. A přitom získáváme specifickou buněčnou i specifickou protilátkovou odpověď. A proto tyto vakcíny mají takovou účinnost, ke kterým jsme vlastně došli v rámci nasazení v tom posledním, dá se říci, půl roce, který je teďka k dispozici v širokém rozšíření po celém světě. Tedy máme teďka shrnutí do celého našeho života. Ta imunitní odpověď může být rozdělená pro naše chápání na imunitní odpověď buněčného typu a protilátkového typu. Nesmíme ji redukovat pouze na ty takzvané protilátky. To by bylo nesprávné pochopení věci, protože my zde máme vakcíny, které navozují buněčnou odpověď a následně tu protilátkovou. Dokonce můžeme říci na zcela jednoznačný princip celé věci, zde ta protilátková odpověď se nemůže vyvinout bez pomoci té buněčné reakce, buněčné imunity pro tvorbu protilátek. Jinými slovy, jestliže my vidíme zde, ať již to je po vakcínách, anebo také po infekci, tvorbu protilátek, jako imunolog mám jistotu, že se u toho člověka vytvořila také buněčná odpověď. A buněčná odpověď je právě ta podstatná, která chrání proti infekcím virového typu, zejména i těm infekcím, které přecházejí přes sliznice. A to je to, na co se zapomíná, to je to, co politici nedokáží vyhodnotit, protože nemají tady tento typ vzdělání, ani nemají tu zkušenost, ani nikdy nevytvářeli vakcíny jako takové, či nepracovali v laboratořích a odborník tohoto typu nevzniká za 1, 2, 3 roky nebo nějakým kurzem za 1, 2, 3 dny,
ale musí mít desetileté zkušenosti a musí vědět, jakým způsobem toto všechno může vytvořit, měřit a vytvořit také bezpečné vakcíny. Tady máte přípravu pro humánní použití schematicky znázorněné i na úrovni té vakcíny, která je takzvaná adenovirová, čili to je úroveň na úrovni dezoxyribonukleové kyseliny, DNA. A zde je vždycky ta otázka, jak tu informaci, která je vlastně nesena těmi nukleovými kyselinami pro ten daný protein, dostat do nitra té buňky. A zde to právě je dáno tím, že můžeme využít adenovirus, pro který má náš organismus také receptory. Čili my zde máme onoho v uvozovkách trojského koně, který musí umožnit, abychom dostali do nitra buňky onu informaci pro to, aby ta naše buňka, našeho těla si začala vytvářet protein, který rozeznává v podstatě jakožto nebezpečí a je identický s tím proteinem, který je vystavován na úrovni té virové infekce, v tomto případě novým koronavirem SARS-CoV-2. Podání vakcíny jsme si řekli, že v tom současném principu, který se aplikuje, je přímo do svalu, odborně intramuskulárně, tedy systémově. Přitom jsme si ale řekli, že infekce probíhá na sliznicích. My zde obcházíme ten slizniční imunitní systém a vytváříme po systémovém podání do svalu injekční stříkačkou, jehlou, vytváříme v podstatě pro náš organismus stimulaci, že se vytváří ta celková imunitní odpověď, ta systémová, ale ne primárně ta slizniční. Proto tyto vakcíny nemohou navodit tu takzvanou sterilizační imunitu samu o sobě, protože my v podstatě tady tou vakcínou obcházíme tento systém a bráníme až rozvoji virémii, či roznesení toho viru po našem organismu poté, co ta infekce přirozená překlene zánětlivou cestou onu bariéru slizniční, že tím zánětem v podstatě tu sliznici dostává do stavu určitého poranění a může ten virus přejít do celého organismu. My pak bráníme rozvoj této virémie, či rozsevu toho celého viru v tom organismu a ty vakcíny jsou zde účinné a proto ta účinnost těch vakcín je proti těžké formě onemocnění a proti úmrtím tak zásadní, ale to je v podstatě cíl. My nejsme schopni principiálně zabránit přímo infekci jako takové. My jsme ji schopni omezit právě tím, že ji nenecháme pak šířit i v tom organismu jako takovém, čili v tom jednotlivci, ale pokud ji nenecháme šířit v tom jednotlivci, nenecháme ji šířit také v té celé společnosti a vlastně ta vakcinace chrání jak jednotlivce, tak přes něho i celou tu společnost. My snižujeme tu virovou nálož v té populaci tak, že vlastně snižujeme předávání virové dávky právě touto aktivní imunizací. Imunizace znamená podávání v podstatě té vakcíny jako takové tomu konkrétnímu člověku. Řekli jsme si, že to podáváme do svalu, což vede k navození oné systémové imunity, tedy u těch mRNA vakcín a těch vektorových vakcín se může aktivovat i specifická buněčná i protilátková imunita zde napřímo, protože podáváme tu vakcínu skutečně tou jehlou do toho svalu. A toto je ta situace, na kterou jsem upozorňoval právě ty činitele, kteří jsou odpovědní na úrovni státu již od samého začátku, včetně informování veřejnosti i hned, jakmile zde byly schválené vakcíny na konci loňského roku a pak ta druhá vakcína, to byla od Moderny 6. ledna letošního roku 2021 a bylo jasné, že je potřeba naočkovat právě tu rizikovou populaci, to znamená zejména populaci těch lidí, kteří mají další onemocnění, jako je onemocnění kardiovaskulárního aparátu nebo onemocnění, jsou onemocnění metabolická, právě první dávkou této vakcíny, těchto moderních vakcín, protože tyto navozují jak buněčnou, tak protilátkovou odpověď a tím pádem vytvářejí také imunitní paměť. A při tomto typu vakcín ta druhá dávka je upomínající pomocná a jak víme u těch fakticky období živých vakcín v uvozovkách, ta druhá dávka nemusí přicházet tak rychle a při nedostatku vakcín je zásadní naočkovat plošně více lidí tou jednou dávkou a tu druhou dávku doplnit později a nemusí to být okamžitě za první 3 týdny. Současně je jasné a víme a máme k tomu jasná data, že první dávka vakcíny už začíná klinicky chránit proti těžkým formám onemocnění a to platí pro všechny typy vakcín, které máme k dispozici v rámci Evropské unie, po 3 týdnech
A tím pádem ta druhá dávka stačí skutečně doočkovat později, nikdo o ní není připraven a je potřeba to dostat k těm lidem, kteří jsou v tom riziku. Takto jsme to dostávali hned právě od toho ledna. Bohužel na to nebyl brán zřetel a tím pádem se převalila ta nesmírně velká vlna právě té infekce jako takové, která stála ony tisíce zbytečně ztracených životů lidí v České republice. Spojené království, ale také Kanada, právě šla tímto směrem a zajistili tím pádem vlastně tu svoji populaci tak, že všechno zde klesá k tomu, k té situaci, kdy možná včera jste vlastně zachytili ve zprávách, že třeba v tom Spojeném království, čili v Británii, nedošlo k žádnému úmrtí a to bylo včera poprvé po celém dlouhém období těch posledních měsíců na SARS-CoV-2 infekci a COVID-19 s ní spojenou. Ta druhá dávka imunologicky správně může být podávána za 3 až 4 měsíce a tím, že zde se vytváří jak buněčná, tak protilátková odpověď, získáváte ještě lepší imunitní odpověď, než když se podává rychle za sebou například v těch prvních 3 týdnech. Je to tam účinné, lze to takto použít, ale to imunologické, to odborně správné, je s tím delším intervalem daleko výhodnější. Takže jsme pokračovali i v těch dalších měsících, únor letošního roku, potřeba okamžitě naočkovat rizikové lidi první dávkou, přebírá Česká tisková kancelář, či naprosto plošně zásadní informace a postupujeme dále správné informace v těch dalších měsících kontinuálně. První dávka chrání klinicky za 3 týdny, druhá dávka stačí později za 3 měsíce u všech schválených vakcín. Zdůrazňuji u všech schválených vakcín, to znamená nejenom DNA vakcín těch adenovirových, ale také těch RNA vakcín a tímto způsobem se můžeme dostávat v podstatě ke správnému podchycení celé populace, zejména v té fázi, kdy těch vakcín není dostatek nebo není to správně rozdistribuováno, aby se dostalo i k těm seniorům. Čili ten princip, jak se chovat ke COVID-19 jakožto onemocnění a k infekci SARS-CoV-2 virem, je jednat proaktivně a ne retroaktivně, to je pozdě a tam už ty škody se nedají pak napravit. My máme totiž další velká data k tomu, že přetrvává dlouhodobě jak ta buněčná, tak ta protilátková imunita na úrovni paměťových protilátek a ta má skutečně dlouhodobý účinek. A všimli jste si, že teprve v poslední době se přešlo i na úrovni České republiky k tomu, že ten interval, který byl poměrně krátký, se prodloužil najednou na 2x ze dne na den, protože my už jsme jako vědci měli ta data dlouhodobě a teprve tehdy se to podařilo v rámci toho celkového systému přes ty jednotlivé úřady takto prosadit, aby se to dostalo k těm lidem, protože tito jsou po odborné stránce takto dobře nachystáni ke zvládnutí infekce. Zde se vůbec nejedná, to je špatný pojem použitý zase z těch vládních kruhů, o nějakou bezinfekčnost. My jsme si řekli, že k tomu nikdy fakticky nemůže dojít a to je matení pojmu. Zde se jedná o zvládnutí infekce na úrovni individuální, to znamená toho konkrétního člověka, ale i celé společnosti jako takové, či té kolektivní imunity, chcete-li to takto nazvat, nebo komunitní imunity, právě proto, že náš imunitní systém se dokáže aktivně připravit na to, aby zvládl onu infekci a pokud ona bude částečně v té populaci tak trošku cirkulovat, ale my na ní budeme připraveni, tak my se v podstatě takto přirozeně posilujeme, ale už jsme na ní připraveni. Proto potřebujeme ty vakcíny předem, a ne později. Protože pokud je dostaneme až později, tak se jich vlastně nedožijeme nebo nemusíme dožít a to jsou ty tisíce mrtvých, které mrtví vlastně vůbec být nemuseli. Vidíte zde na tomto grafu, toto je ve dnech, tady máte 182. den a ten pokles je vlastně minimální, postupný, protože se jedná o paměťovou imunitní odpověď a jakmile imunitní systém ji dosáhne, tak tato přetrvává dlouhé měsíce i roky. Když se podíváme na tu situaci i dále, kdy vidíme aplikaci jedné dávky vakcíny fakticky po 16 až 18 dnech, čili zaokrouhleme na ty 3 týdny, začíná chránit proti těžké formě onemocnění a máme na to zase tvrdá data v rámci klinických studií. A je to obdoba o něch živých vakcín, jak jsem vám říkal, které navozují paměť a proto my v té pandemické situaci i nedostatku vakcín můžeme očkovat onu a musíme očkovat onu ohroženou skupinu nejprve první dávkou a řekli jsme si ty velké státy, jako jsou Spojené království nebo Kanada, kteří to takto patřičně udělali, měli také nedostatek vakcín. Kanada například nedostala pomoc od Spojených států amerických, přestože vakcín ve Spojených státech amerických byl dostatek a přistoupila k tomu správnému řešení, které je imunologicky naprosto excelentní.
To propojení je proto tak jasné a zásadní, že se zde jedná o propojení slizniční i systémové imunitní odpovědi a my jsme to dali i dohromady pro tu naši populaci v rámci velké studie, která je v podstatě s těmi, daná s těmi klinickými laboratořemi spojenými do Quality Lab se zdravotní pojišťovnou ministerstva vnitra České republiky 211 a odborně po té vědecké stránce s Recetoxem Přírodovědecké fakulty Masarykovy univerzity, tak, že můžeme stanovit také ony protilátky, které jsou už markerem oné paměti, čili ty IgG protilátky, mohly by to být také IgA protilátky, to jsou ty, které už jsou skutečně poté, co se rozvíjí imunitní paměť a ty IgG nám přetrvávají ještě déle, čili můžeme je dobře měřit a sledovat jejich tvorbu, ale také setrvávání v čase a ta studie ještě zejména právě pro ty pojištěnce s tou subvencí právě z Fondu prevence zdravotní pojišťovny ministerstva vnitra z té 211 vlastně byla prolongovaná a pokračuje dále. Protože my máme možnost vlastně vyšetřovat je prospektivně v čase, kdy sledujeme ty dosažené protilátky, zda se u nich udržují, jak po infekci, tak eventuálně po očkování, tak, abychom vlastně věděli, jak to s tím člověkem konkrétně vypadá. A je to důležité i pro to očkování, protože ten, kdo má i vysoké hladiny už těch systémových protilátek, vyšetřených ze séra, těmi kvalitními testy, laboratorními, ne rychlotesty, ale laboratorními kvalitními testy, se vlastně vyvarovává také v případě silné pozitivity onoho testu jako takového vytváření imunokomplexu v případě podání vakcíny a tím pádem chrání a brání proti potenciálním vedlejším účinkům vakcín. Současně si musíme uvědomit, že ty vakcíny nesmějí přijít do krve, čili při podání těch vakcín, když se to podává v té injekci, je nutné natáhnout tou injekční stříkačkou potom v pichu kousek zpátky, aby se zjistilo, že ta jehla se nedostává do kontaktu s krví, čili oficiálně nebo odborně se to nazývá aspirovat, což se na západě mnohdy nedělá a my patříme k západnímu světu a je to vlastně chyba, protože pokud se to dostává při takovém kvantu očkovacích látek podávaných v populaci těm lidem, tak se může klidně stát a stane se to, že se může dostat vlastně i intravenózně, tahle ta situace nebo do těch kapilár se může dostat tato látka a může vyvolat potom nežádoucí účinky zásadního charakteru, včetně rozvoje těch koagulopatí. A to je právě ta otázka těch velkých vedlejších účinků vakcín, čili vážných, oné koagulopatie. A my víme zase po imunologické stránce, že se zde rozvíjí i odpověď vlastně imunitního systému, namířená fakticky i v té určité části proti heparinu, jako takovému, který ale působí jako protisrážlivé činidlo. A my zde si musíme uvědomit, že léčba zde není tím nízkomolekulárním frakcionovaným heparinem jako u jiných stavů spojenými s poruchami krevního srážení proti těm krevním sraženinám. Zde je tato léčba kontraindikována a musí být podány ty nové perorální antikoagulancia, což jsou látky, které jsou podávané v tabletách a mají úplně jiný mechanismus účinku, a zachraňují těm lidem vlastně život, a to jak preventivně, tak v případě, že by k tomu nežádoucímu účinku došlo. Tam je kontraindikace, to znamená, nesmí se použít heparin jako takový, protože ten by vedl ke zhoršení stavu. To znamená, že my můžeme eliminovat tento nežádoucí účinek správnou léčbou a také správnou přípravou toho člověka. A to jsou ty takzvané NOACy. A další, co se studuje v současné době úplně aktuálně, je rozvoj u mladých, zejména mladých mužů, rozvoj myokarditid, to znamená zánětu svaloviny, srdce. A těmto se zase musíme snažit předejít, to znamená, aby ten, kdo dostává tu vakcínu, byl v relativním fyzickém klidu, protože to cvičení nebo fyzická zátěž nebo sportování před i po té vakcíně není vhodné k tomu, aby se ta celková imunitní reakce pak neprojevila proti orgánům našeho těla, včetně té srdeční svaloviny a nevznikla otázka myokarditidy, čili zánětu právě té srdeční svaloviny jako takové. Takže i toto jsou zásadní věci. Blížíme se ke konci, abychom nechali prostor těm otázkám. COVID-19, jakožto onemocnění, je samozřejmě infekce a prodělané onemocnění, které navozuje imunitní paměť, včetně té paměti buněčné, což je důležité pro rozvahu konkrétní indikované vakcinace, to znamená správné použití očkovací látky u konkrétního člověka. My máme možnost podat právě tu nejprve první dávku, která je klíčem k celé věci, a následně tu druhou dávku, která všechno pojistí.
a můžeme premedikovat toho člověka antihistaminikem, protože tímto modulujeme ten imunitní systém k tomu, aby patřičným způsobem reagoval na tu vakcínu a přitom nereagoval přemrštěně. To znamená, že takovouto premedikací zajišťujeme a zvyšujeme bezpečnost podání vakcíny a nesnižujeme její účinnost. Léčba musí pak být komplexní, zavčas, lokální i celková, tedy v rukou lékaře a ne čekat, až se něco zhorší, to je pozdě. Ta strategie léčby včetně prevencí právě poruch krevního srážení, řekli jsme si odborný pojem koagulopatie, a ty látky, které se dostávají pod tu zkratku NOAC, ty nová perorální antikoagulancia, a imunoregulační léčba jako taková, včetně imunosupresivní, je-li to potřeba v rozvoji COVID-19 jako onemocnění, ale léčit před rozvojem komplikací je naprosto zásadní. Z toho pohledu i ta imunologická záležitost klinického imunologa, jakožto lékaře, ne teoretika, lékaře, je zde komplexní podpůrná léčba, včetně imunoregulační, zde může působit i látka, kterou máme v rukou, jako je Montelukast a využíváme dlouhá léta u pacientů, kteří mají alergické, například alergické astma bronchiále. Další léčba, včetně kortikoidu jako imunosuprese, řekli jsme si obliterující bronchiolitída, je ta otázka té popcornové plíce a máme i tady tuto možnost léčby, ale máme i tu lokální léčbu, i preventivní v podstatě, organicky vázaný jod jako kloktadlo, které je k dispozici v každé lékárně, pokud není alergie na jod, může snižovat onu virovou vlastně nálož i předávanou dávku fakticky na absolutní minimum, třeba když jdete i ke stomatologovi, vykloktat si předtím, je naprosto seriózní a nikoho nikde nenakazíte. Nejenom SARS-CoV-2 vir. Nenechat rozvinout onemocnění, k tomu máme kromě té aktivní imunizace, kterou jsem vám představil, také možnost pasivní imunizace a to jsou ty kombinace monoklonálních protilátek, které pak vedou v té infuzi u toho člověka, který je infikován, kde máme o ním antigenním testem, to znamená i tím PCR testem, prokázáno, že se jedná o onu infekci, podáme specifické protilátky pasivně, připravené opět genetickou technologií tak, aby vlastně vyblokovali účinek toho viru a ten člověk se dostává do situace, že vlastně se mu zabrání v rozvoji daného smrtelného onemocnění. Poslední snímek. COVID-19 je infekční, zánětlivé, fibrotizující onemocnění. My dokážeme působit preventivně i léčebně. Děkuji za pozornost. Děkuji za nesmírně poučnou prezentaci, pane profesore. Sešlo se nám tady v návaznosti na ní poměrně mnoho dotazů, takže my jsme se rozhodli seskupit je do takových širších tematických bloků. Jeden z nich, nebo ten první z nich, se týká zejména vztahu pohybu na imunitní systém a váš názor, jestli by bylo moudré řešit postcovidový syndrom respirační terapií a zda se domníváte, že má pohyb dle vašeho odborného názoru přímý vliv na prevenci onemocnění covidem? Určitě pohyb je skutečně důležitou fyzickou aktivitou a my ji potřebujeme naprosto zásadně a to nejen u SARS-CoV-2 viru a tím pádem rozvoje COVID-19, případně těch stavů po něm, ale také i u jiných fakticky onemocnění, ať již virového nebo bakteriálního typu, a je to jedna ze základních zásad zdravé životosprávy. Čili my můžeme také říci, že pohyb je skutečně lékem, a to lékem, který může ordinovat v podstatě každý. Samozřejmě přiměřený. Přiměřený stavu toho člověka, jeho schopnostem tak, aby to byl v podstatě pohyb léčebný a ne nějaký pohyb, který by byl vlastně devastující ve smyslu přetěžování organismu. Dá se třeba říci podle vašich zkušeností, no podle zkušeností, kterými doposud disponujeme, zda třeba je v té preventivní fázi lepší aerobní nebo anaerobní aktivity v rámci sportu? Tak určitě ty aerobní aktivity, protože my vlastně zajišťujeme to okysličení a nedostáváme pod stres právě tady tu situaci onoho metabolismu, který právě se vším souvisí a to je ta situace, kde nám působí i v rámci celé té kaskády, právě přes ten AC2 receptor, ten koronavirus, čili zde ta pohybová aktivita toho aerobního typu je na svém pravém místě. Mm-hmm. Další dotaz se týká toho, do jaké míry jsou opodstatněné obavy z eventuálního spuštění autoimunitního onemocnění po očkování vakcínou proti SARS-CoV-2? Zde musíme mít u jakékoliv vakcíny právě na zřeteli i to, že zde máme skutečně reaktivitu na něco, co vyvolává
imunitní odpověď a stimulaci našeho organismu, ale současně musíme dávat na zřetel a na misku vah právě tu situaci, jak to vypadá při té tvrdé virové infekci, při té přirozené virové infekci, při té divoké virové infekci, která mnohonásobně vlastně převyšuje ten antigenní stimulus dané vakcíny. A jestliže my vlastně tady takto cíleně v době, kdy organismus člověka je v tom nejlepším klinickém stavu, podáme vakcínu a ještě ho nachystáme s tou premedikací antihistaminikem, kdy právě ta antihistaminika můžeme podat už večer jednu tabletu před tou vakcinací, pak jednu tabletu ráno v den té vakcinace a můžeme pak jít ještě jeden nebo druhý den po té vakcinaci, tak vlastně s minimálními náklady zajišťujeme patřičnou imunitní odpověď, abychom minimalizovali i potenciální, byť minimální možnost rozvoje autoimunitního procesu, který ale v případě ostré infekce, či v tomto případě tím virem SARS-CoV-2 jako takovým, by mohl být mnohonásobně vyšší a to riziko při normální infekci tím virem vlastně je mnohonásobně převyšující to riziko vyvolané jakožto potenciálně danou vakcínou. Sešlo se nám tady také mnoho dotazů týkajících se očkování v období těhotenství a kojení. Dotaz konkrétně zněl, jestli očkování těhotných, případně očkování během kojení, kdy je nejvhodnější doba k očkování, co je největší riziko pro ženu, respektive pro dítě, nechat se očkovat ano nebo ne? A očkují se vůbec těhotné ženy? Protože zdá se, že informace jsou v tomto ohledu poněkud rozporuplné. Ministerstvo zdravotnictví podle dotazů zdá se nedoporučuje, přitom jinde je tato praktika doporučována. Tady vidíme celkový ten vývoj a postupný vývoj celé té situace, protože on je, dá se říci, v tom čase velice rychle se rozvíjející a získáváme také ta bezpečnostní data a bezpečnostní profil k těm jednotlivým vakcínám. A třeba ty Spojené státy, které jsou vždycky tady v tomto případě s tím schvalováním na úrovni té agentury, která toto dělá, FDA ve Spojených státech, o něco dříve než ta evropská EMA. A EMA pak přebírá i ty výsledky právě, které už zpracovala FDA. Tak vidíme, že zde i ta možnost očkovat u těhotných je to možné, nabízí se to, ale buďme rozumní a opatrní. A ptejme se, kdy, v kterém tom trimestru toho těhotenství. A ty vakcíny mají možnost své reaktivity a mohou navozovat skutečně i reaktivní proces u té matky, která právě nese ten plod toho dítěte a my musíme dávat pozor na oba dva. Máme dva živé organismy, toho dospělého člověka, tu matku a ten vyvíjející se plod, čili to dítě jako takové, vyvíjející se v děloze té matky. A zde si musíme uvědomit vlastně tu bezpečnost celé věci. V případě, že budeme uvažovat o naočkování ve třetím trimestru, i kdyby se nastalo a došlo k nějaké nežádoucí, byť vzácné situaci po očkování u té matky, tak v podstatě to dítě se dá operativně císařským řezem porodit a zachránit. Pokud bychom byli ale v ranějších stádiích, znamenalo by to, že o to dítě by se mohlo přijít. Takže zde je tato rozvaha, i když je fakticky možné, a získáváme to i z těch databází, kdy byly naočkovány ženy, které byly těhotné, že to bylo bezpečné a že všechno dopadlo dobře, tak i když to je naprosto jako i možné, tak ještě to neznamená, že bychom neměli zvažovat profit a potenciální rizika, kdy ten profit musí mnohonásobně u toho konkrétního člověka v konkrétní situaci vždycky převyšovat nad těmi riziky. Čili tady se spíše nabízí ten třetí trimestr, pokud bychom uvažovali o tom těhotenství jako takovém. A jedná se o vytváření také těch IgG protilátek, to jsou i ty paměťové, jak jsme si řekli v té přednášce. A tyto se dají, respektive tyto se přenášejí na to dítě přes placentu, tam máme přímo pro ně receptory, takže se to dostává i na to dítě, takže to dítě vlastně může být imunizované prostřednictvím aktivní odpovědi u matky už vlastně pasivně, tak, že se narodí a je v té chvíli chráněno, jako kdyby dostávalo tu infuzi, jak jsme si řekli, těch monoklonálních protilátek, tu pasivní imunizaci. Takže v tomto to má tento smysl. Pak je to praktické kojení, protože to vlastně trvá určitou dobu taky po řádu měsíců a tam není interference, tam skutečně ta matka se může naočkovat a nezávisí to na tom, že zde kojí nebo nekojí a může být naočkovaná a pokud kojí, tak vlastně pro to dítě to může být zase s výhodou, protože i zde ty protilátky se dostávají do toho mateřského mléka, mohou se dostat a vlastně máme zde pasivní imunizaci zde na úrovni sliznice
zažívacího traktu. Ale i toto je jedna z cest infekce, kterou může, byť není tak zásadní jako u toho přenosu těmi dýchacími cestami, ale také gastrointestinální trakt je další z možných cest infekce koronavirem jako takovým. Čili i toto má ten smysl jak pro tu matku, tak v konečném důsledku i ten pozitivní pro to dítě. Další skupina dotazů se týkala očkování relativně velmi mladých nebo malých dětí. Konkrétní dotaz zní, jak to vidíte s očkováním pro děti? Ministerstvo zdravotnictví spustí očkování pro skupinu 16+, ale co děti do 12 let? Třeba vakcína Pfizer byla testována pro skupinu až od 12 let. Doporučil byste očkovat i děti do 12 let, případně proč? Toto je všechno, co se bude jako dále vyvíjet a postupně se budou sledovat a probíhají i ty studie s tím, s tou nižší věkovou kategorií a už zase ve světě je už povoleno i očkování od těch 12 let výše, čili už u těch skutečně dětí, už nejenom u těch adolescentů. A je to jedna z možností. My si zde musíme uvědomit, že u těch dětí může docházet také k těžkým komplikacím, i když oni jsou částečně odlišné jako u těch dospělých, ale zde může docházet k rozvoji syndromu, který je spojen se zánětlivou reakcí a s multiorgánovým postižením, který může být potom také život ohrožující anebo vést k celoživotním následkům. Čili jak pro to dítě zde může být, pokud by se vytvořily vlastně ta schémata bezpečného očkování i pro tu dětskou kategorii, tak v konečném důsledku i pro ten přenos tím dítětem, protože to očkování, jsme si řekli, ne zcela eliminuje, ale výrazně může snížit onu možnost přenosu, tak vlastně bychom zabraňovali i širšímu šíření toho koronaviru a zejména by to pak mělo vlastně ten efekt v případě toho dalšího vzestupu, který samozřejmě logicky, i když to třeba nebude vypadat, musíme očekávat z důvodu sezónnosti na úrovni podzimu a zimy toho daného konkrétního roku. Další otázka se týká rozličných typů vakcín. Je rozdíl mezi jednotlivými typy vakcín, co se týče účinnosti, a je vakcína, kterou vy sám osobně preferujete? Zde si musíme uvědomit, že se dostáváme do situace, kdy jsou různé, třeba i v rámci médií, prezentovány různé výsledky, že jedna vakcína je účinnější oproti té druhé, ale je zde potřeba skutečně odborně vyhodnocovat, za jakých podmínek a v jakém modu, čili v jakých skutečnostech byly tyto vakcíny testovány. A to z toho důvodu, jestli se jednalo, že vakcína byla testována v pandemii, o který typ varianty toho viru se jednalo a tak dále. Když to ale zhrnu do praktického sledování, to podstatné je, že všechny vakcíny s velmi vysokou účinností, které máme v Evropské unii k dispozici, chrání proti rozvoji těžké formy onemocnění. A to je ten cíl a ten klíč. A proto v podstatě nemám nějakou preferenci vakcíny, mám preferenci té vakcíny, ke které ten člověk konkrétní, nebo i já osobně, se mohu dostat v dané chvíli nejsnadněji, abych ji vlastně co nejdříve dostal k tomu člověku, k tomu pacientovi, tak, aby ho začal chránit. Protože vím, že po první dávce té vakcíny, fakticky jsme si řekli v té praxi za ty 3 týdny, začínáme podstatným způsobem chránit proti rozvoji těžké formy onemocnění, včetně variant, a tím pádem proti úmrtí. A to je to, co tam potřebujeme udělat, nestratit ten čas. Čili takto vlastně si vyhodnotit ty věci. Může být situace daná, že někdo může mít třeba poruchy toho krevního srážení a tak dále, či tam pak by byla ta forma, pokud by byla ta možnost, tak to třeba nasměrovat u určité této rizikové situace konkrétního člověka, třeba směrem k těm vakcínám, které jsou ty mRNA vakcíny proti těm DNA vakcínám, třeba zase u těch mladých mužů ty mRNA vakcíny se zatím, jak říkám, získáváme postupně informace, ještě toto zase nevíme, to je úplně jedna z velmi zatím čerstvých v podstatě sledování a jsou to vzácné případy, ale i v tom velkém množství se pak vzácný případ projeví, tak abychom na ně byli správně připraveni a vlastně eliminovali na absolutní minimum ten možný nežádoucí účinek, tak bychom zase mohli přecházet k těm DNA vakcínám toho typu adenovirových vakcín. Čili to, že zde těch vakcín je více, je jenom s výhodou. Ale ve svém principu nejbližší vakcína je ta nejvhodnější s tou patřičnou znalostí anamnézy toho člověka, to znamená jeho potenciálních rizik a tím pádem správné volby a možností i té premedikace těmi antihistaminiky, jak jsem imunologicky propracoval. S tím souvisí i další dotaz.
Konkrétně v případě mladých žen, jedna z nich se táže, máme se bát očkování od firmy AstraZeneca? Jako není to nezbytně nutné, tam je ta otázka, jestli třeba používají také antikoncepci nebo ne, protože ta je potom i daleko vyšším rizikem, než ta vlastní vakcína jako taková. A teďka tady je ta otázka potom už pak těch jednotlivých států, jaké mají zajištěné v podstatě kontrakty a dovozy těch vakcín. A třeba už u nás se preferuje ta situace, že zde se podávají spíše u těch mladších žen, jak jsem právě řekl, spíše ty vakcíny, které jsou na úrovni toho té messenger RNA, v podstatě to, co mají ta centra, je vakcína od firmy Pfizer. A zase ty vakcíny s tím DNA se mohou nechávat těm, kteří zase se k ním snadněji dostanou třeba i z důvodu toho skladování přes v České republice distribuci přes ty praktické lékaře jako takové. Čili zde jsou ty možnosti úplně otevřené a musím osobně říct, že jsem schopen připravit vlastně člověka na jakoukoliv vakcínu, ale faktem je, že jako když žena dostane vakcínu typu messenger RNA, mladá žena, takže rozhodně to není chyba a ta bezpečnost je tam vlastně i tímto směrem zajištěna, jak jsme si řekli, aby profit byl maximální a riziko se minimalizovalo na tu nejnižší možnou úroveň. Další soubor otázek se týká rozestupu mezi první a druhou dávkou vakcíny. Vy už jste to v té přednášce zmínil. Konkrétní dotaz tady je, jak dlouho vydrží protilátky po očkování a kdy po druhé dávce budu definitivně chráněn nebo chráněna? Zde musíme si říct, že vlastně se nejedná, jak jsem to tam se snažil i celkově ukázat a zdůraznit, právě a pouze na to, co se redukuje na protilátkovou imunitní odpověď, to by bylo skutečně nesprávné. Ty protilátky jsou velmi důležité, jsou podstatné, ale jsou současně markerem, čili znakem i té buněčné imunitní odpovědi, pakliže rozumíme tomu, jakým způsobem tyto protilátky vznikají. A tím pádem se neorientujeme pouze na tyto protilátky. My budeme sledovat v tom prospektivním sledování, protože máme teďka ty vakcíny tady půl roku teprve v použití, jak dlouho vlastně budou setrvávat. Záleží to na tom také, zda se opakovaně setkáme ve vnějším prostředí s tou danou infekcí nebo ne, protože tím pádem dostává náš organismus další podnět k tomu, aby vytvářel opět aktivní imunitní obranu na úrovni jak buněčné, tak protilátkové. Čili tady tyto parametry hrají svoji roli, jestli virus bude v okolním prostředí nebo ne a v jaké míře. A tím pádem, ale už dneska víme, že ty protilátky nám setrvávají nejenom těch 6 měsíců, ale také 9 měsíců, 11 měsíců, prostě tak, jak se nám prodlužují ty intervaly, kdy i v těch studiích už byly tyto vakcíny aplikovány. Čili zde se může jednat klidně i o dlouhodobou záležitost a záleží na konkrétním také, ale tom organismu jako takovém, protože můžou být určité poruchy a i na tyto musíme dávat pozor i v té protilátkové imunitě. Takže nesmíme redukovat pouze na protilátky a imunitní odpověď paměťového typu na úrovni buněčné i protilátkové je dlouhodobá, jak se nám to jeví v posledních studiích, které máme k dispozici a sledujeme to také i v té české národní studii, tak abychom to viděli na naší populaci. Mám pocit, že jste trošku zodpověděl nadcházející otázku, která se týká dotazu divačky, jež zaznamenala diskuzi o třetí dávce. Zda ji považujete za smysluplný komponent toho očkování? To se uvidí teprve zase v tom vývoji toho času i směrem k tomu, jakým způsobem se budou šířit případné další varianty a zde potom i ty modifikace. Tady je všechno otevřené a možná otevřené i k tomu, že se může uvažovat z toho odborného hlediska i o sice další upomínající dávce, ale třeba redukované v tom svém množství. Protože ty vakcíny, které máme teďka k dispozici, z důvodu toho, aby účinkovaly, aby to bylo postavené na jistotu, mají poměrně vysokou v podstatě dávku té genetické informace k tomu, aby se vytvářel ten daný protein naší volby, který je vlastně takto kódován a podává se v těchto vakcínách. Další typy dotazů směřovaly k doporučení v určitých případech onemocnění nebo v určitých momentech léčby. Jeden z dotazů tady byl, je vhodné očkování pro pacienty s dětskou mozkovou obrnou? Tam je zase otázka, v jaké fázi se to u toho člověka nachází a také i toho věku jako takového a zase vážit veškerá rizika a veškerý profit. A samozřejmě zde potom to rozhodnutí musí být naprosto individuální
A mohla by zde být i ta otázka té dávky, která se takto, jako u této populace, zatím ještě nestudovala, protože tady se vždycky přichází od těch zdravých dospělých ke zdravým dětem a teprve potom třeba ještě k těm dětem nemocným a tady ty interakce se vlastně takto vytvářejí a tady vyčkejme, nebo respektive buďme opatrní a jednejme na úrovni toho jednotlivého konkrétního člověka v rámci speciálních, dá se říci, případů s vyhodnocením právě těch specialistů, včetně dětských neurologů. Ale to, že bychom to předem zavrhli, že by to nebylo možné, to vůbec takto neplatí, tato možnost tady je a může se třeba i s tou patřičnou premedikací všechno nachystat tak, aby to mohlo i u takto třeba afektovaných, to znamená postižených dětí, také fungovat v případě potřeby. Ale tady se snažíme právě zajistit i tu populaci, která je zdravá, aby ona snížila přenos i případně na jiné, dá se říci, nemocné, ať již dětské nebo starší pacienty, dospělé, nebo starší pacienty, kteří nemohou být tak snadno očkováni, nebo je tam nějaká prostě skutečnost, která tomu brání, že to není možné provést v dané chvíli, tak aby už vlastně tito byli chráněni i tou takzvanou kolektivní imunitou. Ještě pak tu máme jeden analogický dotaz. Může se pacient po vyléčení rakoviny nechat očkovat, nebo je potřeba dodržet určitý postup či rozestup? Tam zase ve spolupráci právě s těmi onkology, kteří vědí, o jaký typ nádorového bujení se jednalo a o jaký typ léčby se jednalo a potom tam vlastně vůbec nic nebrání tomu, aby k tomu očkování došlo, protože je zase s výhodou být právě preventivně připraven na tuto infekci a rozhodně to nenechat rozvinout do toho těžkého stavu. Čili my zde dokonce naprosto v praxi máme pacienty, které očkujeme v průběhu léčby rakovinného bujení a nacházíme ten správný interval třeba i mezi tou chemoterapií, která svým způsobem je také imunosupresivní, to znamená potlačuje imunitu tak, abychom měli zajištěný účinek vakcíny, zajištěný účinek, ale také té protinádorové léčby a snažíme se najít ten správný individuálně, zase u toho člověka, ten správný nejvhodnější interval a čili tady to, že by to nešlo, opět vlastně není na místě. Vždycky uvažujeme o tom, jak by to šlo a dáváme na tu misku těch vah, jak jsme si řekli, profit, který musí být mnohonásobně větší než potenciální riziko. Další dotaz se týká toho, že se mluví o tom, že zájem o očkování roste s věkem a mladší ročníky přijímají o vakcinaci poměrně menší zájem. Jak to vidíte vy? Bude třeba nějak ten zájem podpořit a případně jak? Tak to už je potom zase otázka toho, jakým způsobem se k tomu staví ty jednotlivé vlády a ty jednotlivé státy, ale samozřejmě pro toho člověka je s výhodou také vidět tu situaci, že i bohužel u mladších lidí může dojít ke komplikacím v rámci takzvaného post-covidového syndromu, který nemusí být zřetelně vidět při běžném vyšetření, dokonce ani při funkčním vyšetření. A když se pak třeba díváme s zobrazovacími technikami, které jsou na úrovni vysoce v podstatě rozlišovací schopnosti rentgenového vyšetření, jako je HRCT, takže zde pak nacházíme skutečně i změny na těch plicích a my se snažíme bránit i té fibrotizaci. A pokud zasáhneme preventivně a nenecháme rozvinout to onemocnění právě tím, že naočkujeme právě i tuto populaci, která má vlastně fakticky život před sebou ve smyslu té přirozené očekávatelnosti vlastně té věkové kategorie, že jsou prostě mladší, tak vlastně tam bráníme tomu, že oni sice mají rezervu, která nemusí být na první pohled vidět v případě třeba klidové reakce, ale v případě, že třeba by sportovali, tak mnozí vám řeknou, kteří prodělali COVID, že to je prostě nesrovnatelné i dlouhé měsíce poté, co toto onemocnění prodělali a velice, velice postupně, pomalu se dostávají do jakési kondice a teprve uvidíme, zda to nebude nechávat dokonce i ty dlouhodobé následky. Takže ta prevence je zde na místě, zase v tom rozumném slova smyslu, jak jsme si řekli. Další dotaz je, jaký máte prosím názor na to, že například rektor Karlovy univerzity Tomáš Zima tvrdí, že mladí lidé by se neměli očkovat, ale zastává názor promořování a testování? Pan Tomáš Zima jako můj kolega to takto kategoricky netvrdí, to už je mediálně zpracovaná záležitost. On uvádí naprosto logicky tu situaci tak, jak je. Naočkujte ty, kteří jsou nejnáchylnější. To je to, k čemu zde v České republice nedošlo a došlo k těm úmrtím. Protože pokud tyto naočkujeme, tak vlastně jsou chráněni
i když ten virus bude tady s námi úplně normálně, jako jsou další 4 lidské koronaviry, které jsou tady s námi 50 let. Čili on to naprosto jednoduchým způsobem takto vyjadřuje a bylo to jakýmsi způsobem přemrštěno do jakéhosi tohoto kliše, které pak není správné a stává se určitou frází. Ale on právě ukazuje na to, abychom ochránili ty nejnáchylnější, kteří jsou vlastně v nebezpečí ohrožení života a postupně pak přecházeli k těm, které už při dostatku těch vakcín, což je právě situace, ale až musíme říct posledních 2 týdnů v České republice, ochránili také ty ostatní a tím pádem zajišťovali systematicky celou populaci a v podstatě u těch, u kterých to nebude úplně nezbytně nutné, protože zase těch vakcín stále není tolik, tak nemuseli se do toho dostávat jakoby v té první linii, abychom nevyplýtvali naše síly tam, kde to není nezbytně nutné a mezi tím nestratili ty, kterým pak už ten život nikdy vrátit nemůžeme, k čemuž skutečně v České republice bohužel došlo. Toho se týká i následující dotaz. Nyní jsme ve fázi poměrně rychlého rozvolňování. Nedopadne to zase jako v loňském roce, kdy po klidném létě přišel rychlý nástup a další vlny na podzim? Tady si musíme uvědomit, že loni byla ta situace velmi chybně vyhodnocená právě těmi, kteří měli reagovat a nereagovali správně a nechali rozvinout těsně před tím, kdy už bylo jasné, že vakcíny budou k dispozici, nechali rozvinout vlastně vlnu infekce, která byla potom skutečně tou, která vedla k těžkým poškozením jednotlivých lidí a úmrtím jako takovým. Zatímco ty vakcíny by okamžitě mohly chránit a přitom tyto byly pak používány nesprávně ve sledu, rychlého sledu dvojvakcinové vlastně dávky, jenom protože byly takto ukázané studie, že vakcíny fungují, ty studie neukázaly nic jiného, než že vakcíny fungují a po té imunologické stránce vlastně fungují ještě lépe, když se podají s tím delším odstupem. Samozřejmě on se dá zkrátit podle potřeby, protože ta plasticita zde je natolik široká, že můžeme jít do toho kratšího i potenciálně delšího schématu, nebo toho schématu, které máme tak někde uprostřed, to všechno je naprosto relevantní a tím pádem v podstatě jako máme tu možnost ochránit logicky, pokud postupujeme správně celou tu populaci. A pak celá ta řada opatření, která byla udělána v podstatě podle toho, že to byly dojmy, ale to nebylo podloženo, že to takto funguje a my si musíme uvědomit, že tato infekce se ve svém principu vůbec nešíří plošně jako taková. To až když je to úplně rozprostřené, tak pak už je to plošné samozřejmě, ale ona se šíří z určitých ohnisek, fokusů jako takových, čili to je ohnisková infekce a tato se má podchytit. A to je to, k čemu zásadním způsobem nedošlo. Bohužel se nechala rozšířit právě i do domovů seniorů. Tyto se nepodchytili zavčas a proto to vedlo k těm situacím, ke kterým to vedlo. My jsme dneska úplně v jiné situaci, že právě tato vlna, takto devastující, přinesla i tu situaci, že máme zde celou řadu lidí, kteří se s tou infekcí setkali a musíme zde rozlišovat skutečně, a jak jsem i v té přednášce opakovaně uvedl, mezi infekcí a mezi onemocněním, protože být infikován neznamená být nemocen. A ta infekce samotná může být takto zvládnutá, když se opakovaně setkáváme a jsme na ní připraveni zejména tou vakcinací, protože pak už reagujeme naprosto bezpečně. A to je to, k čemu v podstatě dochází teďka. Takže je potřeba být obezřetný, nezvyšovat zbytečně riziko. Pokud jsme někde v situaci, že jsme jako více lidí pohromadě, tak není nic jednoduššího, než si vykloktat i tím organicky vázaným jódem, například jako jedna z možností, případně další využít. Máme možnost i vlastně té preventivní léčby jako takové a máme možnost toto vysledovat a v případě, že zde by k infekci došlo, tak vlastně zajistit izolaci toho člověka, aby se nepřenášela potom dále. Čili těmi komplexními opatřeními preventivního i léčebného charakteru jsme schopni tomuto zabránit a můžeme žít od samého začátku. A to mohlo být právě uděláno ve chvíli, kdy naočkujeme tu nejstarší, nejnáchylnější populaci. A to je to, k čemu ještě teďka ale nedošlo. Tady je ještě řada seniorů, nenaočkovaných, kteří o očkování zájem mají a nedočkali se ještě té vakcíny. A toto je potřeba okamžitě napravit, má-li se ta společnost otevřít, aby nehrozilo to, jak bylo v dotazu položeno.
Čas pro naši debatu se pozvolna chýlí ke konci, ale dovolil bych si ještě poslední dotaz, který je mimořádně zajímavý. Jaký je váš postoj k tomu, že v některých zemích, například ve Spolkové republice Německo, se někdy očkuje první dávkou AstraZeneca a druhou Pfizer či Moderna? To zde je dáno tím, že v podstatě byl nedostatek těchto vakcín a aby se dostalo i na tu druhou dávku, jak jsme řekli, že nikdo o ní nebude ochuzen a aby to bylo zajištěno při té distribuci. A ti Němci k tomu takto přistoupili a už se zase provádějí studie, zda se to dá použít nebo ne. A může to být třeba někdy s výhodou v té situaci, kdyby došlo k rozpoznání rizika u toho daného konkrétního člověka, tak by se zde mohla tato vakcína použít, ale je to teďka vlastně i ve fázi dalších studií, aby se ukázalo, že i toto je bezpečné. Může třeba se stát, že některé, ale ne těžké, ale jako středně těžké nebo mírné vedlejší účinky zde mohou nastat při kombinaci těchto látek, ale vůbec vyloučené to není. A například takovouto situaci řeším naprosto konkrétně u člověka, který právě má koagulopatii, dostal první dávku AstraZeneca, teďka známe už další informace a v podstatě by mohl být i připraven po klinické stránce na tuto možnost a v České republice zatím tak toto připraveno organizačně vůbec není. A ten pacient klade tu jasnou otázku, ale když já budu mít nějaký lék, který nesnáším, tak okamžitě mi bude nasazen jiný lék, který vlastně působí proti té chorobě, ale přitom nemá ty stejné nežádoucí účinky. A u vakcín, kde to víme a máme je k dispozici, jak to, že to není možné. Tady vidíme, že v některých jiných státech už to vlastně možné je a to individuální by zde mělo být také charakterizováno, pokud chceme individuálně přistupovat k pacientovi a nemít to pouze jakožto nějaké proklamace, že takzvaně všechno funguje. Pane profesore, dovolte mi, abych vám ještě jednou mnohokrát poděkoval za váš čas a za vaši prezentaci i za odpovědi na dotazy našich divaček a diváků. Těm rovněž děkuji za pozornost i za zaslané dotazy. Děkuji rovněž Tereze Lendové a Kateřině Kubínové za součinnost při organizaci této online přednášky. Děkuji také paní ředitelce Monice Grancha a všem ve spolek vám přeji příjemný podvečer a hodně zdraví. Děkuji a mějte se krásně. Naschledanou. Naschledanou.